Takže lidičky, zdravím vás. Budete koukat na jeho reakci. Připravili jsme mu polívku kuřecí. Páťo! Páťo! Pojď! Pojď sem do kuchyně už. Pojď. No polívku jsem ti udělala, teplý vývar, pojď. Kuřecí, pojď. Dělej. Pojď. Pojď, ukaž, Máťo, co to je. Lepička. No já tě najdu, no jo? Pojď, Páťo, dělej. Páťo, schovej se rychle. Nalej si polívku teplou rychle. Víš, že teď je chřipkový období, tak jsem ti udělala polívku. A mi nabě. Polívku. Vidíš, jaká opět, ty, jak je pustila, úplně se mi táhla. Ty vole, 3 hodiny se mi táhla, úplně fajná. Mastu se úplně rozpadává, kvíčku. Zeleninku, teď tam to vývá. Já šli se, papej. Papej, Pašo. Ty jsi... Vem si lžici a jez, dělej, dokud to horky musíš. Pepř, chceš pepř? To musíš horky sníst. I to masičko, papej, máš zeleninu, všecko sněz, dělej. Dobrý silný vývar, jsem táhla, 3 hodiny jsem to táhla. Kvůli tomu jsem přišla, aby jsem tu dělala ty všude ty chřipky, tady to všecko pořádí. Dělej, jez. Já teď nevím, co ti mám jako říct, jestli se zbláznila, nebo jsi dělala šlaníčky, nebo to je takový to. A proč by, co by si měl, tak jsem tu dělala dobrý kuřecí vývar. Co je? Dost papej, kuřecí vývar. Co se smějete? Čemu se smějeme? Já vidím, že bychom se smála. Čenko si mi dala? To je kuře, to je kuřecí vývar silný. Jez a nemluv, nebo ti... No tak to silný je potom, ale nevím, jak odkaď to vzala. Jako... Já odkaď se bere, uvařila jsem to. Ty nevíš, co je kuřecí vývar? Co se ti nelíbí? Tak já přijdu, abych tu dělala polívku, silný vývar a ty ještě... Co to je? Peper nebo jak se to jmenuje? Co to je? Odkrupna nebo jak? To si... Víš co? Co se ti nelíbí? Tak nejes! Nejes! Akáň, nejes! Už nepřijdu sem, ale nebudu vařit! Ještě mu je navíc, ještě se mu to nelíbí. Tak nežel! Nežel, nelíbí se ti. Už nepřijdu, aby si věděl. Nebudu vařit, co je? Co? Malý musí vzala kačenku, dala si to hlas. Jakou kačenku? Kuřek, to je kuřátko! Kuře, udělala jsem vývar, to nechápeš? Jdi do prdele. Ty nevíš, co vývar jsem udělala, kuřecí polívku. Já teď nevím, jestli já jsem debil, nebo ty jsi debil, nebo jestli země dělá debila, nebo ty ze sebe děláš debila. Jsi normální. Jaký tě byl? Čak to nevidíš, co to je? Máňo! Máňo! Co je to? Máňo, co to je? Řekni, co to je? Co tam vidíš? Výborná polívka. Kuřecí vývar. Ale jak hezky voní. No, kuřecí vývar, nevidíš? No, není ti dobře, nejes. Tady. Jo, pičí, když nechceš. No,